Je to zaplý? To zaplý? Jo, tak jo, takže čau lidi, já jsem Kuba a... Já jsem Matěj a hodně děkuju Pavlovi a Petrovi z mý školy, že na nás koukáte. Jo, přesně tak. No, ale chtěli hrát Bravko, tak ho jdem hrát. A co to je vůbec? Kamo ten quest, já ani nevím, co je. A jo? To je Again 2 Times. Co? Počkej, něco zkusím. Já to zkusím, počkejte lidi. Počkejte lidi, jo. Hej, kam oni to změnil. Když je to šerý, tak to není. Co? Jak Když to? je to šerý, tak ten není, že jo? Je, tak to je novinka. Ale když tak to potom oni to nevidí přes můj telefon. Kubo, takže... Já vám to ukážu, počkejte. Já tady musím jenom zkusit něco. Jo, to jsem já, jo. Lidi, konečně jsme Třeba dáš 10 smajlíků, to je, ne? To je možná, jo, no. Tak zkus dát jednoho smajlíka. Jo, zkusím to. Čet, ale já potřebuji to. Ale jakoby ve hře. Ve hře myslím. Tak počkej, tak mě tě pozvu. Já jsem rovnou jdu, a ne? Jo, počkej, no... Já nedu, ale nemám jako questy, no. Já koukám. Já potřebuji taky questy. Já tady mám 5 minut z 2. Já bych chtěl Bravel Ball s Sproutem. OK, tak já si vezmu Emzu. Jo, já vím, proč mám už takhle hodně najetý, protože tady to je blololo. A jo? Jedna kinoce. Jo, to je kamarád. Jo, to je ten můj kamarád. Jo? Jo, ze školy, Petr, nebo nikdo. Jedna kino.cz. Díky, že jsi připojil, Pavle nebo Petře, já nevím, kdo to je teď. Jo, ne, Bravel Ball, prosím. Ty máš tam taky quest na Bravel. Ano. Zkus dávat smajlíky. Zkusím. Já taky zkusím dávat smajlíky. 10krát za jednu hru. Takže furt jenom smajlíky. Komu to jsme úplně teďka úplně smázli. Hele, Sprout má nový. A jo, a počkej, a má to je jemská? Tak jsme mega, tak to je brutální novina. Já jsem je tam mega. Ne, já jsem mě zabila i Tureta, kámo, tak taková svině. Nemluv prosím tě sprostě. Tak, dobka, pardon. Mám v kapse ještě jednu petardu. Ne, dobře, Tanita. Ať to vystřelí pryč, až chcípneš. Yes. Aha. Ještě jsem tam dal tu ultinu. To nám hodně pomohlo. What? Tak teď jsme v prdeli, kámo, teď jsme totálně v prdeli. Pojď. To jsme byli úplně brutálně v tom sandviči. Máte po prdeli hajzlové zasraný. Už jsem střelil. Takže potom teďka nemůžeš projít. Já jsem, oni tam měli ještě lidi, hele. Nevím, kudy ta kráva jde, to kráva Tanita. Co dělá Tanita? Již to je... To je pinda. Dobrá, prej. To je Moreno, i ty Moreno. To si to dovoluješ jít pro ten balón? Proč? Proč to udělám? Když Tanita potom neví kudy, ježiš. Kudym, to může obejít. Chci pomoct. Myslíš, že já tady fajtím s 2 brawlerama? A já tady fajtím s jedním, dobrý. Tureta mě zabila. Tureta, když máš málo HP, tak je strašně dobrá. Ty jsi taky. Jo, já jsem chcípnul. Tak a dál nechoď. Já hoď zpátečku, kámo, bude ten, kámo, bude overtime, jestli nedáme gola, jestli okamžitě nedáme gola, bude overtime. No, proč to nestřílí? Jdi do hajzlu, míč je blbej. Hej, teda ta jejich, ta šelina, to je to, docela jako, kámo, yes.
Pojď, dělej. Jo! A pak, že je Dobrý špatná, lidi. kámo, a pak, že je špatná. Ne, já si to nepočítala nějak. Co? Ne, to by se to počítalo? Ne. A ty jsi toho se vůbec smajlíka. Počkej, ale asi, nebo otevřít smajlíka? Ale asi jo, koukej se, tady je ten pytlíček. To je like. Ne, nebo ho dát tam toho, jaký tam je, nebo usmívacího, zkusíme to. My ho nemáme, to musíme si prostě... Je tady? To si budeš muset jenom koupit, no. Tak pojď, tady. Kolik potřebuješ broubou? Já mám 14%. Tak to mě nevypojíš ani nadále. Víš se tam to. Lidi Budu už... mít fakt málo do prčic. Teď mám málo, Kam se sekl tlačítka. teď mám málo HP. What? No, Tak ty nás mázli a krajčátko. Jdi do hajzlo! Už se nevracej. Jsi ty krávo zasraná. Teď tu mapu někdo vytvořil, podle mě, protože takováhle mapa by podle mě nevytvořili ty výrobci. No víš. Bravo Stars. To je taková... No víš. A já mám útinu. Vem si to. Aha. Yes. Nech MSK v potížích. MSK v potížích. Yes! Ahoj. Já jsem v potížích, tady s Koletou. Koleta má se mnou problém. No Koleta se mě zabila, kámo. Ty možná dám góla. Do prčic! Ne! Počkejte. Takže tak knut. Lalalalalu. Čau, radši. Kamo, kde je? Kdo? A ten Brock se bojí. Já jsem se okamžitě vyhýloval, protože... Oni mají obě ultinu, kámo. Ten 8-bit již jsem dal, kámo. Ten devil. Nemluv. Tak vůbec, pardon. Bro. Dobře, go. Tuku. Běžte dál, jo. Zpátečku. Ale zpátečku, jo, Emsko. Zabil jsem jí. Až teď. 51 HP. Tak to si počkám až na healy. Ten 8-bit, jak se tam nasmažil. OK? Super, nechce mít duo? Jestli teda už chceš questy? Pidio. Ne, tak ty dáš duo. Tak počkej, tak jdu na dua. Vezmu se, jo, nechám si asi Emzu a dám dua. Emzu se nechám. To video nebude moc dlouhý, Tak maximálně 12 aby vás minut. to nenudilo potom. Maximálně 12 minut. Komu ten sproutek, je tam ten, hele, Maxka tady má nějaký problém, trochu. Maxi máš vždycky problém, vole. Jo, Dobrý, oni se pohoda, vychloubají tím, že mají, víš co, ty, 4 rány. no, Akorát, že Star Power na Broka ten má taky 4 rány, takže pohoda. A já ten Star Power zrovna mám, takže... Nany, kámo. tak to sejmu. Nani, ahoj, jak ses dneska měl? Bacha, tady někde ta Jackina. Prohlídneme. To už si to omrkneme. Jo, on je tady! Domí tohle. Všimnul jsi z toho? Co? Zabij nikoho. Kdyby jsi někoho zabil, tak bych ti to rád ukázal. Uá! Jo, já vím co. Já už jsem to potkal, viď? Jo, tam máš to Koukej se. Jo, to je, Jo, když jo, někoho jo. zabiješ. Ty mrtvej. Promiňte, ty, co na nás koukáte, my máme tady trochu menší trable. Ne, já to vždycky stopnu, když někdo přijde, tak je pohoda. Wow, dobrý, jsi v pohodě? Tohle jsou docela trable, kámo, zatím. Ale dobrý, máme Trable. prostředek. Ember, devítková Ember. Tak se schovej, kámo. Devítková Ember.
Tak to mi polip zadek. Tak mi ho polip, kámo. Tak to mi ho polip. Já umřu. Ona mě zemula, já jsem uhořel, kámo. Pojď, ty sundáš. S jednou střel. Tak ty. Tak oni šli všichni po tobě. Že Já taky jo, na mám hlavu. málo HP a všichni musí jít po mně. Taky na hlavu. Když tak napište, kdybyste chtěli nový video, když tak buď většinou já s Kubou budem natáčet, ale pokud budete chtít, tak určitě Kuba asi natočí sám video. Jo, asi nešla. Nemusí to být jenom se mnou. Samozřejmě jsme u Kuby, protože víte, Petře Pavle, že mi to máma nedovoluje. Jste se taky divili. Kuba taky se diví, že mi vůbec nedovoluje hrát, viď? Že ono je to tak kdyby... Tak napůl, že jo. To prčic! No tak. Umřel. Dynamite je takový hajzl, kámo. Dynamite je taková... Počkejte. Já na to mám! Já na to nemám. Jdeš pryč! A to neumřel, já umřel! Moc by bylo obětování. Kolik má to video? Nebudeme to přehánět. 11 minut. Super. Kámo, vem. Tak do 12 minut maximálně budeme natáčet. Tak jednu hru dáme. Jednu hru a když tak to stopneme a natočíme další Já video. si půlka, protože já to jinak nedám. Jak jako, co nedáš? Já si půlka, protože já jsem na blízko hrozně slabý. Aby jsem mohl třeba jako vyhýlovat. Tak já si vezmu někoho jiného, ale na questy. Ty tam máš půlka na questy. Ale na duá. Já si vezmu... A tam to bylo vyhýlování. A vyhýlování ti půjde úplně krásně. Když tak ne, El Prima si vezmu. OK. Tak poslední hra, když tak to stopneme a hned potom natočíme další, protože kdyby to bylo dlouhý, tak si na nás moc lidi asi nebudou koukat. Takže už je to 12 minut. Dohrám tady tu hru. Takže tak. Byli bychom rádi, kdybyste dali odběr lidi. A like. No a my to, a já to asi se vám ozveme, až budeme v showdownu, nebo tak nějak. To prdele. Hele, Jsme tu lidi, jsme tu. nesmíš to vzdávat. Kam, ale já se musím někam schovat. No, ty vole, 24 Gale! Tak to mi ho... No, tak jsme druhý a... A tam byl 24kový Gale. Je přesně tak. No tak se mějte hezky a čus! Čau. Bam bam!